22.6.2016. Takže dobrý den, vítám vás na dnešním jednání zastupitelstva obce. Upozorním přítomné, že průběh jednání zastupitelstva je nahrána na záznamové zařízení a odkaz umístění zvukového záznamu je vložen na webové stránky obce. Žádám všechny přítomné, aby z důvodu zvukové kvality vyčkali, až budou vyzváni, nemluvili přes sebe a navzájem si neskakali do řeči. Určí zapisovatelé paní Sejbalovu, návrhovou komisi ve složení paní Lišková a paní Hajková a ověřovatelé paní Čekilová a pan Váča. Na program bych navrhla kontrola usnesení předešleného zastupitelstva, smlouvy, hřbitov, obecně závazná vyhláška, vodovodní řad v Bílé studni, výměna vodovodního řadu v ulici v Sokolovně, připomínky k projektování rychlostní komunikace R35, pozemky, žádosti, informace, diskuze a závěr. Chci někdo doplnit program, pokud někdo souhlasí s navrženým, kdo je pro. Všichni. Ještě bych teda doplnila, že omluvení jsou pan Němec, pan Krajzek a pan Straka. Takže prvním bodem je kontrola usnesení minulého zastupitelstva, který se konalo 18. května, kde jsme schválili firmu na provedení díla oprava sociálního zařízení ve zdravotním středisku. Firmě bylo dáno na vědomí, že byla vybrána. Dále jsme schválili smlouvu s touto firmou, smlouva byla podepsána. Schválili jsme smlouvu o poskytnutí dotace z programu obnovy venkova 100 000 na rekonstrukci sociálního zařízení ve zdravotním středisku. Smlouva byla podepsána a odeslána na kraj. A dále jsme schválili poskytnutí účelové dotace na požární techniku na věcné prostředky. A smlouva byla také podepsána a odeslána na kraj. Schválili jsme uzavření smlouvy s firmou Pražská plynárenská na dodávku zemního plynu. Smlouva byla podepsána, ještě zatím není z Pražské plynárenské vrácena z její strany podepsána. A schválili jsme smlouvu o dílo s firmou, stavební firmou Střebové na opravu oken nebo na výměnu oken v bytovém domě 239. Smlouva byla podepsána. Dále jsme schválili dodatek k účastnické smlouvě a dodatek ke smlouvě významného zákazníka s operátorem T-Mobile na telefonní služby, smlouva byla podepsána. Dále jsme schválili smlouvu o dílo s firmou M-Silnice na opravu tady dvou našich místních komunikací, smlouva byla také podepsána. Dále jsme schválili výzvu k podání nabídky na stavební práce na propojení komunikací v lokalitě Staré město Líh. Výzva byla odvěšena a komise se sešla na otvírání obálek v pondělí a budeme se ještě o tom bavit dál, protože do programu jsem dala, že budeme schvalovat právě firmu, která z této výběrové nabídky vzešla. Komise otevřela obálky, zjistila, že nabídky nebyly úplné a ještě potřebujeme ty doplnění, takže nikoho nevybrali a budou se scházet znova, takže nemáme vlastně koho víceméně schvalovat, komise nikoho zatím nedoporučila. Dále jsme schválili cenu stavebních pozemků v katastru Staré město na částku 300 Kč za metr čtvereční, včetně DPH. Informace byla vyvěšena i zveřejněna na webových stránkách obce, víceméně na webových stránkách. Dále jsme schválili požadavky na poplatky za odvodnění vod ze zpevněných povrchů od aeroklubu s tím, že budeme po aeroklubu chtít 10 000 bez DPH za roky 2012 a 2013 a za roky 2014, 15 a část 16. roku 15 000 bez DPH. Toto bylo oznámeno advokátní kanceláře a budeme taky se tím potom bavit dál, jak to pokračuje, jak se končíme. Dále jsme schválili prodej pozemku 2167, takže pozemek bude součástí kupní smlouvy až s dalšími pozemky, o kterých žadatel žádá. Takže kupní smlouva zatím teda ještě hotová není. Dále jsme schválili návrh projektu, na jehož základě bude zpracován geometrický plán na oddělení jednotlivých pozemků dle skutečnosti, jak ve skutečnosti pozemky jsou. Takže geodetům bylo oznámeno a geometři už předali návrh
tak to uprav na kraj, na katastrální úřad a dneska mě teda přišel už do metodického plánu, aby jsme mohli případně zvolit záměry na prodeje kousků. Dále jsme schválili pronájem fotbalového hřiště na konání akce Turnaj starší přípravek 2. července. Oznámili jsme, že teda je schváleno pronájem hřiště, ale turnaj byl zrušen, takže se konat nebude. Dále jsme schválili zpracování projektu na zotovení plynovodního řadu, včetně přípojek v požadované části Starého města. Oslovila jsem z RVE a muzika tam mají vydaná žádost o prověření kabelné kapacity a na základě jejich doporučení se teprve může zpracovat projekt, takže čekáme na to, až se paní ozve, je to podobné, nebo je to stejné úplně postup, jak jsme postupovali v lokalitě Starého svých. Dále jsme schválili pronájem celého sportovního areálu 9. července pro Teodikologu Staré město na konání míčového sedmiboje smíšených dvojic. Včera tady bylo také oznámeno, že mají schváleno. Dále jsme se bavili, už tady mám z diskuze, kdy jsme se bavili o zhotovení středové čáry na silnici z Kraje Třebová. Takže jsem se ptala na silnicích, zda by bylo možné tady středočáru tam zhotovit a bylo mi řečeno, že na tom pracuje již policie a že pravděpodobně by se brzy tato čára měla objevit. Volala jsem na policii, přidružila podrobnosti a pak teda jsem se teda dovolila, že to tam pán z toho prostě tam nebylo. A pak ještě teda tady byl požadavek, mimo jiné, že v současné obce na našich webových stránkách není možnost se dostat dobře na územní plán, a takže podle toto již je zpravilo, jsme tady všechno vystravili. A potom teda za mnou přišli pánové, nebo zástupci firmy, která opravuje zítku na Žbitově, že si přeposlechli náš zvukový záznam, že se dostali, že to prostě byla kritizovaná práce, tak přišli a řekli mě, že teda jdou oznámit, že oprava je prováděna z kvalitního materiálu, že si pozvali odborníka, aby jim prostě zhodnotil nebo prostě potvrdil nebo jim doporučil jiný materiál nebo práci, jak by to měli dělat odborník, že prostě jejich způsob schválil, včetně materiálu. A ze zárukou nemají problém, že říkají, jsme tady místní, když bude potřeba, opravdu vždycky provedeme. A upozornění na to, že zítka vlastně nemá žádný základ, není odizolovaná, takže problémy můžeme čekat neustále, že to prostě nebude tím, že by to oni třeba špatně udělali. Takže říkám, tolik z toho zmínilého zastupitelstva. Jestli dovolíte, tak jsem požádala paní ředitelku školy, jestli by vás informovala tady, jak je až na posledních informacích, projekt základní školy dle místního akčního plánu. Já jsem posílala to, co přeposlala manažerka Masky, aby zastupitelé byli seznámeni, co teda by se mělo jít, ale požádala jsem paní ředitelku, jestli by vám to nevysvětlila podrobněji, ale či protože vlastně ona se na tom projektu podílí a ona tam víceméně připravovala do toho místního akčního plánu. Když jsme mluvili v rámci šestého semestru s paní Šinovou vlastně ve škole a ona nám informovala o těch záměrech toho IOPu, které je teďka, ty termíny jsou takže 8. do 8. měsíce by se mělo vyhlásit ta výzva 9. kdy jsme měli zahájit ten příjem těch žádostí, to znamená, že my to do toho 9. měsíce musíme mít schválené zastupitelstvo, my si teda budeme o to žádat. A pak do 2017 by to mělo být ukončené. Je to tak, že jsme, jako je tam spoustu věcí, na kterých bychom se měli podílet. My jsme potom vyhodnotili z toho, že bychom chtěli mít tu venkovní učebnu z těch šupnů, co tam jakoby je venku. Jestli víte v tom dvoře a ten dvůr takový ten zančený těmi železnými vraty, tak teďka je taková jakoby vize toho, že by měli ty venkovní učebny, tak bychom rádi o toho žádat. Bychom takovou venkovní učebnu měli, aby jsme to měli jakoby z části zadělané, z části bychom to nechali jakoby strop nějakého toho makionu nebo něčeho takového a chtěli bychom tam nějaký ten pomk, jakoby na technické dílně, jak to bývalo šíf a chtěli bychom tam pec a takové další věci. Takže ona k tomu vlastně posílala ty informace a já bych byla ráda i s tím, teda, jakoby, jaký ten podíl je teda by na obec, na obci,
a byla bych potřeba, kdybychom mohli nějak o tom jednat a aby jsme mohli aspoň tu žádost podat, protože by to nějakoby jisté, že bychom to získali, to není. Ale aspoň tu žádost bychom podali a aby jsme měli nějakou jakoby další vizi toho, že se jakoby dělá něco dál. A v té žádosti, která to doplnila právě, už musí být to naše závazné stanovisko, že vlastně se na tým podílu budeme účastnit, že prostě doplatí. Bez toho to vlastně nejde podat. Takhle. Paní tam vlastně psala tu částku, kterou, jak říkala mě, že vlastně opravdu úplně odhadla. My jsme se tam podívali společně a my jsme se jenom jako by to otečili a všichni jsme na úplně lepší, takže nedokážeme odhadnout tu cenu. Ona ještě, když jsme byli na tom setkání, tak nám říkala, že fakt bude důležité, jakoby, aby to někdo vyprojektoval s tou cenou a pak od toho se to bude odvíjet a to, že by taky teda záleželo na obci, bavili jsme se o panu Kolkopovi, že on by na to musel jakoby, udělat projekt, teda ten by se potom k té žádosti jakoby, přidával. Jo, takže vlastně k té žádosti už musí ten projekt být hotov. Měl by být. Aha, je takhle. Protože my už s tou cenou, že se o tom bavili s panem Báčou, by jsme vlastně, a jestli tak pochopila s panem Žinou, že jakoby jednou za 6 měsíců s tím můžeme jakoby manipulovat, ale pokud si tam dáme nižší částku a potom nám to vyjde a teď jenom 6 měsíců, tak jakoby už tím nic neuděláme. Takže by bylo fajn, aby jsme víc. Když to nadstřelíme trochu, tak se nic nestane, nějakou rezervu. Dobře, takže teda v tom případě, ale tady potřeba rychle teda oslovit projektanta nějakýho, který by vlastně udělal nějaký projekt se rozpočtem. Když bylo vzpětno to zastupitelstvo, tak jakoby už tam jakoby nějak stanovit jakoby to, že by se to tam mělo schvalovat. Aby se vydal nějakou částku. Akorát teda jsem nepochopila z toho dopisu té paní Šejnohové, ona tam na konci píše, že vlastně dotace by měla být až 95%, takže obci byl 5% podíl a pak další větě píše, že se to může týkat až pod 15%. Projektovou dokumentaci. A co tam? No, jakože i na projekt se stavuje ta dotace. Že? A tam by byla teda spolu část takce 15%. Tak to je jako na další souvisící. Tak jsem to pochopila já teda. By někdo má úplně 100%, jak tady mám, ale mě by jako by přizovat na školy je teda 5% a to tam za 95%. A on znám to i, že teda na té zkušce o tom projektu jako by nemohla, protože někdy by mohla jen o tom, že ten projekt bude muset zaplatit celý obrat. Tady ty vlastně odpovědi si teda je tak, aby si to teda zpěda pomysleli, jestli teda doplňujeme nebo ne, ale když to takhle poslouchám, nebo že už je ten závěr, měli bychom to říct, protože ten projekt je potřeba zpracovat. Zpracovávat vlastně, aby jsme to mohli, jestli se nepletu, tak další zastupitelství až v tom srpnu, že jo? Takže ať už to je nachystaný, no. Takže teda spíš... Já myslím, že jsme jako zadat projekt. Takže teda dala bych to na hlasování, že necháme teda zpracovat projekt a na tom bychom asi spolu jinak spolupracovali, jestli třeba teda oslovit uvedenýho projekta nebo třeba někoho jiného. Ono říkalo, že to záleží na vás. Tak, přesně. Ale to záleží na vás. Dobře. Takže teda na vám hlasování, kdo teda souhlasíte s tím, že bychom teda nechali zpracovat projekt na nějakou tu venkovní učebnu pro základní školu. Kdo je pro? Všichni. Dobře, takže informace se stala s hlasováním. Takže děkuji paní ředitelce a vrátím se teda na zpátek k programu, kde teda ve smlouvě máme pouze jednu smlouvu o zřízení dětského řemene. Jedná se o smlouvu na věcný břemeno elektřiny pro 6 prvnových rodinných domků v lokalitě Staré město Jih. V loňském roce jsme schvalovali smlouvu o uzavření budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene s tím, že teda až bude elektřina hotová, tak se udělá zaměření a na základě toho bude uzavřená pravá smlouva o zřízení věcného břemene. Takže toto je ta pravá smlouva o zřízení městského břemene.
Čili jste si jistí, že už tam máme přímo danou částku, to jsme si vlastně schválili už minule v té smlouvě budoucí, takže má někdo snad připomínku této smlouvy nebo doplnění. Jedinýkrát, co bych tam ještě vysvětlila, když se tam týkalo o parcelních číslech, tak je tam jediná změna, kdy jedna parcela je lomená, ale to z toho důvodu, že jsme vlastně mezi tím nechali teoreticky tam rozměřit ty parcely na jednotlivý stavební. Takže proto tam je to lomítko. Takže pokud jste má souhlasíte se smlouvou s městského břemene, číslo, to je to dlouhý, co tam potom napíšem, na straně 121.06.1 obec 6 rodinných domků, nový odběrný stát, kde je pro. Děkuji. Kdy teda jsem zastupitelům poslala zprávu geologů, zprávu vyvíjení. Dala jsem teda oslovila odbor výstavby a odbor životního prostředí. A z odboru životního prostředí už mám odpověď, z odboru životního ještě ne. Tak se to omlouvám, takže mám vyjádření z odboru výstavby a územního plánování, kde teda nám píšou, že odbor výstavby není dotčeným orgánem státní správy, proto nebude vydávat žádné závazné stanovisko. Odboru teda, ještě opakuji, že životní prostředí nemám. A dále ten ze zákona vyplývá, že musíme o této situaci, kterou nám tady hygiena postavila, informovat krajský úřad. Krajský úřad byl neprodleně informován. Dále jsme teda rozeslali na jednotlivých míst oznámení o této nové nastalé situaci a veřejnost další byla informovaná informací na bráně hřbitova. Další povinnost, kterou teda nám stojí vyplývá, když opakuju, že vlastně nesmíme u nás na hřbitově pohřbívat lidské pozůstatky do hrobů. Můžeme vkládat urny s popelem, s popelným, ano, ale nesmí se vkládat do otevřených hrobů. Může se dále vkládat do hrobek. Podle zákona dále vyplývá, že musíme neprodleně schválit nový řád veřejného pohřebiště, který prostě na tohle reaguje, a smlouvu o nájmu hrobového místa. Takže poslal jsem právníka, aby nám prostě nachystal řád veřejného pohřebiště, včetně smlouvy. Poslal jsem to také, takže bych se vrátila postupně k řádu veřejného pohřebiště. Máte jinou připomínku nebo se doplnit k tomu řádu, prosím? Já jsem dost dobře nepochopila v článku 4 odstavec, tuším 7, nebo nějaký takový, a v článku 7 to je taky. Se tam mluví dál o pohřbívání lidských ostatků do hrobu. Ano, do hrobek. Do hrobu. Ne, do hrobek. Já tady vidím hrobky. Ano. Pronájem hrobových míst je pronájem, ale jinak se pořád mluví o hrobkách. A potom tady teda je dále napsáno právě, jak ty hrobky by měly být zřizování hrobového zařízení a podmínky provádění prací na pohřebišti. A to je přesně napsáno kam a jak. Jsem tam teda říkám, nic uši nenašla, co by tam bylo případně, že potřeba doplnit změnit. Akorát si říkám, že by tam možná, nevím teda kam to zadat, ale napsat, že vlastně zákaz pohřbívání se týká hrobů, které jsou buď stále nebo často zvodňovány, a pohřbívání do takových hrobů je zákonem zakázáno, že to tam vlastně v tom pořádu není, ale pořád nevím, kam by se to tady tohle bylo teda umístit. No. Aby to teda bylo zřejmé, vlastně čeho se ten zákaz týká, že se netýká vlastně veškerého pohřbívání, ale to ne. A podle čeho se to bude posuzovat, jestli se do toho konkrétního hrobu teda můžete nebo štít pohřbít nebo ne? Kdo to bude posuzovat? Já myslím, že to je úplně jednoduché, jako do žádného hrobu žádný vám prostě nemůžeš pohřbít v rakvi. A teď teď říkáš, že se to něco jiného. Ale teď teď říkáš, že se to netýká všech hrobů, že se to týká jenom těch hrobů, že se může pohřbívat do těch hrobů, které nejsou zavodňovány.
Tak proto se na to ptám, jak se to konkrétně bude u kterého hrobu teda jako posuzovat a kdo to bude posuzovat, jestli teda... Já si tam... myslím, že tohle je, já to jenom říkám, proč je vydaná ta hygienická zpráva? Ale to já chápu, no, ale já se tě ptám, když teďka říkáš, že se to netýká všech hrobů, že se může pohřbívat do hrobu, který nejsou soustavně zavodňovány, tak se ptám, kdo bude to konkrétní, který místo posuzovat, jestli teda je soustavně zavodňováno nebo není a jestli se tam může pohřbít nebo ne. Já tady říkám, které jsou buď stále, nebo často. A to jsou u nás všechny hroby. No tak to tam nebudeme rád, no říkám, nebudeme se dál o čem bavit. Já jenom říkám, že když jsem to tam ráda viděla, když to nevidět, ale nebude to tam. No to toho, tak, když se dál o čem bavit. No tak pak je jasný, že se tam nesmí pohřbívat a nebudeme se bavit o tom, že některých hrobů se to netýká. Takže teda chápu teda tak, že v řádu veřejného pohřebiště nemá nic co nikdo dál. Souhlasíte s navrženým? Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže čtyři se zdrželi, dva jsou pro. To znamená, že nemáme schválený řád veřejného pohřebiště. A teda podle mě teda to vyplývá, že se tam nemůže teda pohřbovat snad teda ani ty urny. Jestli teda to chápu dobře. Ale zase teda těch bych to bylo zase toho původního, což teda není v souladu se stanoviskem hygieny a hydrobiologů. Říkám v tomhle bodě, říkám také, budu teda potom dál informovat krajský úřad, protože to je taky moje povinnost, kdy nás na to upozorňovali, aby jsme teda schválili nový řád veřejné pohřebiště. A právě jsme se zeptali, jak to postupovat dál v tomto bodě. Takže jedna věc, další teda smlouva o nájmu hrobového místa, taky jsem posílala podklad, je to ten zase říkám upravený, to, co jsme měli v tom, že se netýká už klasického pohřbívání. Takže máme vzpomínku k této smlouvě. Doplňu dodatek, dotaz. Pokud ne, dosouhlasí se smlouvu o nájmu hrobového místa, kdo je pro? Všichni? Takže děkuji. Myslíme tím vzorek nájemní smlouvy. Samozřejmě. Smlouva o nájmu místa. Další je teda bodem. Obecně závazná vyhláška, to jsem posílala taky, je to informace zase víceméně z kraje, kde teda nás upozornila na to, že máme nějaké vyhlášky, které už vlastně buď to už ty zákony nejsou, nebo jsou zrušeny a které teda potřeba z naší evidence odstranit. Takže je tam napsáno, jsou tam vypsány, týká se to pouze obecně závazné vyhlášky, kterou se ruší, které jsou zatím v platnosti. Jedná se o provozování motorových sportů na území obce, o prodeji bytů a nebytových prostor, o vytvoření a použití účelových prostředků Fondu rozvoje bydlení na území obce, o místním poplatku za provozovaný výherní hrací přístroj a požární řád obce Staré město, který jsme upozorním nebo dodám, schválili hlavně na podzim, ale když musíme se tyhle obecně závazné vyhlášky přeposílat na kraj, jsem to přeposlala, tak vlastně se mě tam pracovník ozval, že nedoporučí v žádném případě dávat požární řád jako obecně závaznou vyhlášku a že vlastně k tomu se bude dál bavit. Měli jsme někdy v průběhu května školení o tomhle a tam právě nám řekli, že požární řády by měly být formou pouze směrnic, vnitřních směrnic obce. Takže jsme zpracovali požární řád ve formě směrnice. Takže tolik jenom na vysvětlenou, proč vlastně tady rušíme požární řád obce, který jsme schválili loni. A protože nebyl schválený krajem, nebyl odvěšen na úřední desce, tudíž vlastně nenabyl ani platnosti a je tam uveden starý požární řád, který byl v té době v platnosti 8. roku 2007. Takže kdo souhlasíte s tím, ještě zeptat, protože to vlastně nemám. To vlastně posílala. To jsem to předala, že jsem to posílala. Posílala jsem to.
No, určitě četla. My jsme to poslala možná na té první válce, myslím, že? Je to, no. Ale, no, prosím, proč se ruší třeba ta provozování motorových sportů na území obce? A protože já říkám, že takovýhle zákon se nikdy nebyl. A já jsem si teda nevzal. Tam je dál v obcích jenom citovaný. No, ale my máme obci. A já si myslím, že to tam se jedná o všechny motorové sporty, to dělala ještě paní Lišková, já jsem si ji teda četla a dneska je s tím problém, je problém se čtyřkolkama a se vším, takže si myslím, že zrušení zrovna téhleté vyhlášky teda jako není, by nemělo být automaticky. Určitě to, určitě to stojí za diskuzi. Jo, protože to se týká jako, a to si člověk nevzpomene na všechny věci, čeho by se to mohlo týkat, ale jako... Tady tato vyhláška teda říká, ocituju, upravuje zásady pro provozování veškerých motorových sportů na katastrálním území starého města Radičeva, Petrušova a vzdušném prostoru na tímto území. Ustanovení této vyhlášky platí také pro nevhodné a bezdůvodné používání motorových dopravních prostředků na místních komunikacích. A potom článek 2 je provozování motorových sportů v zájmu ochrany životního prostředí s ohledem na hlučnost a omezuje na dobu, je tady od pondělí do pátku, sobota, neděle. Jakékoliv provozování motorových sportů mimo vyhrazený čas se zakazuje a na základě písemné žádosti může obec zastupitelstvo tuto nebo rada povolit krátkodobou výjimku z tohoto omezení. Tuto výjimku zaplatí pro částku 1000 Kč za jednu hodinu mimo vyhrazený čas. Výjimka bez žádosti poplatku platí jen v případě záchrany lidského života. To jsou sankce v souladu s paragrafem 50 zákona 490 o obcích. Ale jak myslím, tady, já myslím, že tady, pardon, že se to v té době to bylo platné, pokud to bylo, platí to stále, pokud se neudělá dodatek nebo něco a jako takhle ji zrušit jenom, já teda s tím někdy nesouhlasím. No, říkám, mám to bylo zrušené, že vlastně už ty zákony nejsou v platnosti, že by tady to už no, tak jako to projí, zákon o obcích platí pořád. Říkám to, co vám bylo doporučila z kraje. Jak to zrevidovat ale, prostě k současné ale, legislativě? Tak to vlastně nedoložilo. Jako ale rozhodně to, že nezrušit, ale jako pokračovat v tom, co tam je, co není. Já se to teda souhlasím s paní Čepilou, já jsem to chtěla říct taky, protože to je jedna z mála možností, kterou máme k tomu, jak korigovat prostě zvukovou zátěž tady v obci. Když si to zvednete, tak jako už minulý zastupitelstvo si lidi stěžovali na víc věcí, jako na motorky a na kapelu. Opravdu to se týká všeho, nemůžeme si teď jenom po letišti třeba. Jo, jak si můžeme vymyslet. Já bych se teda v tom případě zeptala, protože tady jsou ty hodiny, které omezujou. Jako, z jakých času se vycházelo do té vyhlášky? Tak jak bylo dohodnuto? Že to určitě tak, aby nám odpovídalo s těmi zásadami pro leteckého lítání? Neodpovídalo. Vůbec. Asi tenkrát s letištěm nebyla řeč. Jako no, s letištěm tady byly ty zásady? Ze stejného roku? Není to stejného roku, ale tak v tom případě, proč ty zásady, ty jsou po 5 roku později, proč teda potom nepasovali na to vyhlášku? Respektovat vyhlášku. Ale jako zásady jsou prostě udělané, že? A vůbec to prostě respektovala a měla na mých stránkách zveřejněný. Že to prostě takhle je. Tak jako, proto jsem si říkala, že už tohle by se aspoň zjednotilo, ale z druhé strany, jako bych říkala, tak můžeme teda říkat, my jsme se opravdu to moc nezavírali, prostě pana to doporučil, protože to jsou odborník, to řeknu na kraji, tak ho takhle bereme a tak spolu toho se řídíme, ale v tom případě teda, jestli nebudete spíš aktualizovat, jestli to teda chápu dobře. No určitě, tuhle vyhlášku. Ano, určitě nerušit tuhle tu vyhlášku, dala se mi bavit. A nebo spíš prostě, jestli mám povídat dneska zákonu, klidně bych ho zrušila, ale obráceně, teda se zabývala tím a udělala prostě nový platný znění. Ne, jak to zrušíme, tak si nebo neuděláme. Nebo něco. Přepracovat nějak. No tak jsem to musela. Ale se tím zrušit nemusíme, no.
Takže teda zohlaska s ostatníma promětete. A můžu znovu teda, která tam byla další, když už se bavím. Další byla prodej výtvarný výkon s Kolskovanou 18.9.98, tak to tam už nemám. Potom teda dále vytvoření a použití účelů procesu fondu rozvoje bydlení. Po smrti kráčů mi se schovalo, ono to už skončilo, takže ta už nemá být bezpečná. A potom mě teda zaráží o místním poplatku za provozovaný výhradní hrací přístroj. Já mám dojem, že když jsme to přece, nebo že jsme tomu byla, že to je zrušeno, že to prostě neplatí, že nemáme takovou vyhlášku. My jsme teda nenašli tady nikde ani. Tam mě překvapilo, že nám tady nepolepšilo. Já myslím, že moc tam. Nějakou jsme takovou měli vyhlášku. No, kdysi bývala. Tam něco výhodní fotky. Jestli je mezi zrušenými, tak je možná v archivu, nevím. Nenašli jsme nikde. Jako nenašli jsme, že by někde byla zrušena. Takže tohle a potom teda ten požární řád tam se mohla. Takže teda slyším tematika, které můžu teda dát na celou potom teda, že bychom schválili obecně závaznou vyhlášku, kterou se ruší obecně závazné, bez provozování motorových sportů. Ano, tak, takže kdo je pro? Kdo je proti? Aby se zdržela? Takže to tady informace dále, zase jsou to mluvit příště. A dále teda, když jsme se bavili o těch teda motorových sportech, tak jsem dodržela od letiště zásady o létání letecké motorové akrobací na letišti a jejich pracovních prostorech. To více na ně oprášeno to, co jsem tady říkala z roku 94 a 98. Na současné, kde teda oproti té původní se doba nad letištěm zkracuje ve všední den od 8 do 19 s přestávkou, s polední přestávkou 11.45 až 13, v sobotu od 9 do 12 a v nedělu a státní svátek bez motorového a akrobatického provozu. Druhý teda, v druhém bodě létání v pracovních prostorech zóny, kdy je všední den provozní doba od 8 do 19 se stejnou polední přestávkou. V sobotu a v neděli ve svátek od 9 do 19 s tím, že v každém pracovním prostoru mohou být odletány maximálně dva tréninkové lety denně. Třetím bodem jsou pracovní prostory, které jsou Prasikov, Maletín, Bruna, Bušín, Podolí, Květin, Daníkov, Dlouhá Loučka. A čtvrtý, za čtvrtý bod, provoz motorové akrobacie nad letištěm mimo dobu, no, vyjmenovanou v bodě 1, může být pouze v níže uvedených případech s tím, že o tom bude předem informován provozovatel letiště a statutární zástupce akce Staré město. Jednalo by se o propagační lety, akce pro média, významné návštěvy a reklamní lety dle podmínek VFR, jsou ty podmínky s tím, co letiště, a nebo soutěže letecké akrobací, například mistrovství České republiky, Evropy nebo světa. A za páté, provozovatel letecké akrobacie provádí svoji činnost v souladu s leteckým předpisem L2 a ustanovením leteckého zákona v platném znění. Podle je teda aktualizovaný to, co tady minule bylo. Přeposlala jsem to taky, abyste se případně chtěli něco doplnit nebo ještě tam říct teda. No, já se chci zeptat, co je to ATZ? To jsou zkrátky do nás, takže... Já taky mám, ale to jsem taky byla ty pracovní prostory. A pracovní prostory? To byly, si myslím, že na té... Tady jsou vypsané, přímo čísla 1. Vymezení prostoru pro letání letecké akrobací je v prostorech okolí letiště. A ty pracovní... Ne, no, to jsou prostory, které to jsou vypsané. Ano, Prasikov, Bruna. A pak tam vlastně ty mapy tam měli ještě jedno, které jsem si teda taky napisku. Je to jako... Je to tady víckrát, to asi jako není jasné, co to je, taky třeba ten letecký předpis L2. A vůbec už víckrát, když jsem se dívala na staré zápisy, tak tam bylo víckrát vyjádřený požadavek
provozního řádu jako letiště, jestli by mohl být tady na obci k nahlédnutí. A nikdy jako, myslím si, že tady není k nahlédnutí, na stránkách teda není, takže pak bychom se mohli podívat, co tam je a případně jako dál komunikovat. Protože třeba ty pracovní prostory, když se podíváte, tak ve starým jich bylo opět víc. To znamená, že některé obce se ozvaly, nechtějí, aby nad tím letali. A to znamená, že když nebudou lítat tam, budou lítat o to víc tady. Takže, no jo, ale hodiny mají, ale jako pokud to je rozprostřený víc, že jo, nad víc obcí, takže můžeme třeba budou lítat v té zóně dva lety v té, ale když vám pět zón bude, to je 10 letů a přijdou tady, tak to bude, jo. Takže si myslím, že tohle to stojí za zajímání. Není řešený nějaké rozprostření letu do těch zón jakoby rovnoměrně, nejenom tím, že se vyčerpají dva lety ve Starákovu, jakoby od nejbližší, že jo, když to řeknu, ale jestli se dá i ošetřit toto nějak, aby prostě využívali rovnoměrně. Vůbec ten prostor LKMK, jako toho, odkud tam je, teda, jestli ty kvadranty zůstaly stejný, nebo jen to bylo demonstrace, jako, je tam nějak popsaný slovně, odkud no, to je popsaný slovně, ale je tam i tou tam, aby prostě přítisky, kde oni to vlastně tady značili, že to tam vlastně jsou. A tady jsou popsány přesně. To nevím, že na počítače to vždy takhle s tou jako ale pak je teda máte pozitivní prostě proč, nebo aby náhodou tady teda nebylo jakoby zvýšená, jestli se nazváte na obci v těch probrických letech. To jsem si poznačila z Praze, no, která na to jsem zeptala. Já bych tam teda spíš ještě říkám doplnila, chtěla bych doplnit třeba případně, kdyby teda někdo potřeboval zavolat si nebo zjistit na hlasy, tak že se porušily prostě některé ty zásady letání, tak vlastně není ani napsaný kam a na jaké telefonní číslo, takže to jsem si připomínku už dala, zatím ještě jsem úplně nedostala, tak to bych tam tak ještě doplnila. Další ještě máte někdo nějaký připomínku? Pokud ne, tak říkám, že nás spíš bych teda odložila ještě dál, ale je to spíš nevědomí. Dalším bodem je vodovodní řádopíra studní. Minule jsme se bavili o tom, že bych měla zjistit, jak by to teda bylo s případným odloužením vodovodního řádu, to bylo studně do té hlavní části. Takže jsem to zkoušela, zeptala jsem se paní ředitelky dobrovolného svazku obcí skupinový vodovod, která říkala, že vlastně dobrovolný svazek nemůže tady zainvestovat výstavu nového vodovodu, to je plně v kompetenci majitele vodovodu a to jsme my. Zkoušela, nebo jsem zjišťovala ještě, jestli by se dali uhradit tady tato výstavba vodovodu, takže v Pardubickém kraji možnost není, protože ti mají omezení, že na ten nový vodovodní řád musí být napojeno minimálně 100 obyvatel a to by nás tady nesplňuje. Ale je zde možnost od ministerstva zemědělství. Tam by byla, tam vlastně mají pro tyto obce, že by se dalo požádat s tím, že by pro nás, pro naši obci, která má víc než 1000 obyvatel, byla stanovena 50% dotace. A nemají tam tu podmínku omezení těch minimálně 100 obyvatel. Mají to prostě pouze, že to je výstavbou nových vodovodů, nebo že se jedná přispívají na výstavbu vodovodu pro veřejnou potřebu v obcích nebo místních částech do 1000 obyvatel. Když z toho by to šlo,
chtěla požádat a dneska ještě se mi ozvala firma Grantex, která zase nabízela, že se dá požádat ještě o dotaci z programu ministerstva, to z ministerstva mám, a ještě z životního prostředí. A zrovna k tomu teda poslali závaznou objednávku služeb, že by nám z dotace samozřejmě pomohli. Píšou teda, že tato výzva je také bez omezení, jak jsem říkala, těch 100 obyvatel minimálně. A oni, že si berou odměnu, už jak jsme to tady měli minule, v okamžiku, kdy rozhodnutí o přidělené dotaci, dostaneme. Do té doby bychom neplatili této firmě nic. Pokud se rozhodnete pro naši firmu v oblasti dotací, žádají o včasné zaslání objednávky a za tu službu by chtěli částku 185 tisíc bez DPH. Netýká se to projektu, projekt jsme si museli prostě vyřídit, zařídit sami. Takže to bylo ještě firma Grantex. Ale zase říkám, není to tak jednoduchý, říká jenom, kdo si požádal a podat všechny dostat dotace. A říkám, že když v tom prostě pracoval, tak měl se tomu zblíž. Takže tolik informace o možné výstavě vodovodu a s dotací na tuto výstavbu. Dále teda mě požádala, nebo jsme se bavili s paní ředitelkou dobrovolného svazku o tom našem vodovodu, tady výměna vodovodu v té ulici kolem Sokolovny, kde teda jsme narazili na to, že nemůžeme vlastně my jako obec požádat si o dotaci na výměnu tohoto vodovodu, protože je tam sice náš majetek, ale je vloženo to dobrovolné svazku. A tudíž vlastně my ho nemáme, my ho neprovozujeme, my ho neužíváme, takže na nás by se ta dotace nevztahovala. Takže paní ředitelka teda by se jakoby požádala za dobrovolné svazek na tuto výměnu vodovodu s tím, že vlastně máme zpracovanou pro tu dokumentaci od školky až dolů po číslo popisné 135, kde vlastně je celá ta jedna etapa výměny. A my bychom jsme teda chtěli žádat pouze na tu část od školky po silnici, co vede, co vychází z té uličky. Já jsem neříkala teda, že jako o tuhle výměnu opravdu stojíme, takže vlastně pokud by nám už dobrovolný svazek na příští rok neposkytoval peníze, že by dofinancoval tady tuhle část, takže bychom to zaplatili ze svýho, tak jsme to vlastně nicméně i plánovali a to mě teda jako bylo jasně jako řečeno, že jako ani už nepočítáme s tím, že bychom ještě na příští rok dostali nějakou část na peněz na výměnu vodovodního úřadu. Když jsme to zkoušeli počítat podle projektu, co tady máme na položkový rozpočet, tak peníze, které jsme si my vlastně dali na tu výměnu naší části, co my jsme chtěli, tak by to s dotací to vycházelo stejně, že by nám ty peníze stačily na tuhle výměnu, ale byla by to měla celý potom řadu. A pokud bychom dotaci nedostali, tak potom by teda ty peníze stačily na to, co my jsme chtěli, jenom tu část, tu sokolou domů. Takže mě požádala, že pokud teda bychom takhle s tím souhlasili, takže by teda žádala, aby jsme schválili souhlas s podpisem smlouvy o poskytnutí investiční dotace dobrovolnému svazku, kterou by nám ona potom předložila v prosinci letošního roku. Protože do té doby musí zpracovat zase podklady žádosti a žádá se, o tom dotace se dá požádat příští rok v lednu. Takže do té doby by měla všechno být připravené. Takže souhlasili byste s tím, že bychom odsouhlasili to, že teda dobrovolný svazek požádá o dotaci na výměnu tohoto řadu vodovodního s tím, že bychom si svou účast museli zaplatit vlastně v plné výši. Souhlasíte teda s tím? Řádově, kolik je ta plná výše? Říkám, to, já jsem pořád mluvila, no jsme se bavili, že by to bylo těch 700 až 800 tisíc. Já jsem říkala, že takhle to máme plánovali, takhle jsme taky si napočítali a ona to tak počítala, že by to taky tak, jak si vycházelo, zatímco takhle v téhle výši se dává. Takže souhlasíte s tím, že bychom prostě schválili s dobrovolným svazkem smlouvu o poskytnutí investiční dotace na... souhlas s podpisem smlouvy, takhle, přesně, ano. Souhlas s podpisem smlouvy o poskytnutí investiční dotace dobrovolným svazkem, kde pro? My jsme se nějak bavili, tak jsme říkali, že budeme schvalovat souhlas s poskytnutím investiční dotace
poskytnutý investiční dotace na výměnu vodovodního řadu od čísla popisného 132 do čísla popisného 135 dobrovolného svazku obcí Moravská Třebová. Takže potřebujeme schválit ty peníze, jakože je na to dáme. Jo? Já bych neschvalovala nic smlouvou, protože smlouvu já mě nemám. Tuhle chvíli budeme schvalovat tady dodatečně. Potom, takže souhlas s poskytnutím investiční dotace dobrovolnému svazku obcí Moravskotřebovska na výměnu vodovodního řadu od čísla popisného 142 do čísla popisného 135. Myslím, že tam máš to musí napsaný už tu částku? Já ji mám v tom textu, že se ta částka bude pohybovat, by se měla pohybovat do výše 800 tisíc. Ona není přesně stanovená. Přesně tak ani se neví, protože to bude vycházet zase z výběrového řízení. No, jak vlastně se, a mám věc, že na to žádosti musí to výběrové řízení už být hotovo. Takže teda to formulovat je paní Sejbalová snad jasně, kdo je pro? Všichni? Děkuji. Já jsem se ještě chtěla zeptat u té bílé studně, máš ještě napsanou nějakou poznámku úhrada přípoje? Díky za to, za všechno. A je to, jak jsem to už říkala tady minule, že jsme si vlastně někdy v minulých letech schválili, že vlastně, když se někdo bude chtít připojení z vodovodního řadu, tak si zaplatí sám tu navrtávku toho hlavního řadu. A tak jsem se chtěla, už jsem to tady říkala minule, jestli nezvážíme tady tuhle podmínku zrušit. Že jak to bylo dřív v minulosti, nikdo by si nechal udělat přípojku z veřejného vodovodu do domu, tak úhradu neplatil. Já jsem se potkávala na obcích okolních, jak to prostě řeší oni, a oni mě říkali, že prostě tady tohle od těch občanů nevybírají, protože jsou rádi za každého nově napojeného občana, protože vlastně odebírá vodu, za kterou platí, a z těchto peněz vlastně jde část peněz do fondu oprav, a z toho vlastně potom se ty opravy dělají. Takže jsem říkala, ani teda nevím, jak to tady vlastně dřív pořádně bylo, protože vlastně ta navrtávka se stává majetkem obce a tady víte, že to vždycky schvalujeme, že se to potom vkládá do toho dobrovolného svazku. Ale nevím, že by teda někdy dřív tady tyhle navrtávky určitě bývávaly a že by bývávaly vkládaly do toho dobrovolného svazku. Takže myslím si, že možná to se nějak extra nevědovalo a vím, že když tenkrát vysí před těma rokama jsme se o tom bavili na dobrovolném svazku, tak opravdu i tam tenkrát vlády takový, byl to taky si rozpolcený, protože jako někdo nechápal, proč by to mě ty občiny platí, a mrozí zase říkají to, co říkáme my, ale postupně, jak se to vyvinulo, tak vlastně už to říkají starostové, kteří to taky více není, říkají, mají to schválit, kdyby si to občané měli platit, ale to jim nevybírají. Že. A říkám, a je to více na ně, jak to říkáš, s tou bílou studií, protože to by bylo zrovna tak tenhle případ, že jo, by jsme tam udělali hlavní řád, a pak by teda, což jako teoreticky, nebo prakticky to taky jde, by si každý to na prkátku udělal, ale je to na našem zvážení, na našem rozhodnutí, jestli by teda budeme chtít, nebo ne, a z toho prostě to nezrušíme. Já bych si teda říkala, možná i třeba připánila k tomu, protože vlastně ještě máme, jak jsem tady říkala, měnila taky od pana, co tady vlastně, po něm budeme taky chtít vlastně část jeho pozemku, protože přes jeho pozemek vede naše, část naší místní komunikaci, který vlastně mě napsal mailem, že vlastně souhlasí tady s tím naším geometrickým rozdělením a úpravama, ale že teda žádná obci jednou zaplatila přípojku veřejného vodovodu, protože on nemá, on má vlastní vodu teda a jak tady píše, že prostě že vody ubývá a už prostě loni, kdy to velký sucho, tak měl problém s vodou. Takže to je teda další takové požadavky. Takže jestli nemáte někdo, takže bych byla třeba hlasovat, jestli souhlasíte s tím, že bychom tady ty navrtávky prostě provedli a zaplatili z obecního, protože se stávají obecním majetkem. A nevíš, že to bude tyhle občany. Souhlasíte, kdo je pro? Všichni, děkuji. Já bych ještě doplnila, že vlastně tady pán ještě píše, že vlastně požadoval po mně, myslím taky, že jsem tady možná říkala už minule, že bych chtěla zachovat před jeho plotem půlmetrový pás trávy. Já jsem mu říkala, že by to, si to nechali prostě dost představit, že by prostě byla komunikace, tam by bylo takhle půl metru, by se odbývala zase prostě dál, tak prostě tady bude říct, ještě dál píše, že teda vlastně ano, teda, že to teda, když nebyl respektován jeho požadavek, že
mu to nevadí, ale že teda se potom někdo případně ptá, kdo bude sekat tu trávu, když to bude obecně. Tak já myslím, že s tímhle to trávu vždycky sekáme na obecních pozemcích, tak prostě jako všude jde. No. Takže dalším bodem teda potom máme připomínky k projektování rychlostní komunikace R35. Na pracovní schůzce jsme se o tom bavili, byl přizván, kdo přišel i zástupce Abrany. A jedná se o to, že naštý byl mě tady projektant, který by měl projektovat, co chcete se tam říct, co na tom bude jako znám už. Pan Krejčí. Že prostě by se začínala, že to nezáčilo, co to má to máme. Na to dostanu to projektant, který začíná projektovat rychlostní komunikaci od 35 v úseku od našeho katastru od končinské strany po, řekněme, téměř po silnici na Petrušov. Na této rychlostní komunikaci jsou naplánovány dva mosty, které by měly spojovat naše obecní cesty, které ta rychlostní komunikace přepne. Nebyl by v tom až takový problém, pokud by ty mosty nechtěly předat prostě do správy a do majetku obce. Což teda jsem říkala, že se teda by mi vůbec nelíbilo. A na pracovní schůzce jsme se tak trochu bavili, co a jak dál podnikat, takže jsme pár propomek si trochu přišli, tak jsem ještě ověřila s tím, že teda tady vám je řeknu. Zástupce zemědělce řekl, že včera byl v Pardubicích na jednání se zástupci ředitelství silnic a dálnic, takže tam, že se dozvěděl, že vlastně se připravuje nějaká novelizace zákona, kdyby se neměly obce nutit, aby přebírali tady tyhle majetky, ty mosty přes ty rychlostní komunikace a měly by zůstat dál majetkem ředitelství silnic a dálnic, ale není to vlastně ještě dáno. Je to prostě takový, že zatím je to nějaký návrhové části, takže jedna informace. Další, která jsem si zjišťovala, protože jsem zkoušela i nějakého odborníka, ale tak jsem se zatím nedovolila, tak budu pokračovat dál, ale zkoušela jsem jinou obec, která vlastně taky přesně vede ta rychlostní komunikace, jak oni se k tomu postavili, a tam mě teda starosta sdělil, že vlastně doporučená, aby jsme teda na tohle nepřistupovali, že oni prostě taky na to nepřistoupili a že jsou vlastně komunikace, které jsou státní, to znamená třeba silnice na Rychnov v našem případě a na Třebařov, přes kterou taky povedou mosty, a od těch mostů, že by se jako dalo odpíchnout a mohli byste požadovat, aby podél těch rychlostní komunikace udělali místní obslužní komunikace, které by právě přes které by se ty změnci dostali na ty jednotlivé pole. A pak mě taky upozornil na to, aby jsme se taky poptali, jak budou řešit tady v tomto našem úseku přechody zvěře a ty obojživelní kružky, ty žáby taky mohly projít. A říkal mě teda doporučovat se teda jestli chceme, protože my si mají zmapováno, kde vlastně ta zvěř má ty svoje specky, kdy prochází a prostě i tady tohle si připomínkovat. No a dalším ještě jsme se bavili, že vlastně pokud by se ta silnice potom měla stavět, tak se na to bude přivážet materiál, tak aby prostě si udělali nějakou obslužnou komunikaci, aby nezatěžovali tím materiálem obec Větřichov. Předpokládáme, že by asi jezdili tam někde z té strany jednak z obalovny a jednak určitě nebudou navážet tady kamen. Větřichov a Staré Město směrem na Třebařov, jsme si říkali, že pravděpodobně asi. Tak to jsem teda oslovila starostu Větřichova, jestli teda můžeme ho takhle vůbec, jestli si s tím souhlasí, že by prostě jejich obec byla tady tímhle, teda bychom tam rozšířili, aby teda jim chránili, tak jak řekla samozřejmě, že ano, že teda souhlasí s tím, aby jsme teda i případně za ně oslovili, že ani oni s tím nesouhlasí, aby ta jejich silnice byly nadměrně zatěžovány. Takže taky. Další ještě jako připomínku nebo něco máte k tomu, co ještě bylo potřeba? Jim napsat. A my jsme se bavili vlastně na pracovní, napadá na pracovní zkusce, že vlastně tam jedna ta část v Radišově těch kulí, že tam vlastně se zemědělský podnik nemůže dostat, protože vlastně předtím je soukromý pozemek, ale když jsem se tady bavila s tím starostou, říkala jsem, že i tenhle problém tady máme, tak on říkal, že vlastně pokud ta obslužná komunikace by byla podél té rychlostní,
tak oni si teda vykupují velký ten zábor a že pokud by ten soukromník s tím nesouhlasil, tak oni prostě by mu tam vyvlastnili tu část, jo, aby tam tu obsažnou komunikaci mohli udělat. A říkal mě teda, že u nich už se v obci už začíná s tím vykupováním pozemků a že vlastně teda jako jsou taky u nich občané, kteří prostě se proti tomu spírají a budou teda mít vyvlastňování. A teď mě napadá ještě další, že vlastně si máme ještě říct, já jsem říkala, to se nás týká hlavně v té části rodičovské, chtít tam nějakou tu izolační zeleň. Aby tam prostě ten hluk, aby se tam trošku jakoby zavazil, aby a prostě požadovat taky do toho projektu to zpracovat, aby to tam byli. Oni, když tady byla ta zástupce toho ředitele, tak vlastně taky jsem si na to ptala, že vlastně tam by nás to hodně, nebo Radíšová, kdyby to tam hodně obtěžovala tím hlukem, tak slibovala, ale říkám, měla bych ráda, kdyby to tam prostě bylo, to by namalovali, nebo to teda i v tom projektu už přímo zapracovaný. Protože slibovala nám tenkrát zrovna, že by tam ty obslužné komunikace podle tady vlastně měly být všude, ale jak vidíme, je tam jenom kousek, ale zástupci teda družstva včera řekli, že tohle je nějaká pracovní část, která je opravdu jenom taková opravdu rubík odsypa. To jsme se z ní vydali, neměli bychom vůbec nic, kdyby na to panu nedala. Takže teda, jestli nemáte žádnou další připomínku, tak souhlasíte s těmahle jednotlivýma věcma, co jsem tady říkala, že bychom do toho vyjádření teda napsali jako rozhodnutí zastupitelstva. S tím, že teda zkusím ještě toho odborníka vlastně potom dál, protože říkám opravdu, on to může mít zase trošku jinak a mohl by nám třeba ještě něco dalšího doporučit. Takže, jestli souhlasíte, já už to nebudu snad zhrnovat, protože už se to nezhrnovalo. Máš někde zpsaný? Nemám už, takže to potom vytáhneme z toho záznamu. Takže souhlasíte s navrženými připomínkama k záchraně nebo projektování části po 91. kilometr, mám den, že tam je. Kdo je pro? Děkuji všichni. A dalším bodem jsou pozemky. První mám teda návrh geodetických úprav parcely 2164 a 2249. Ve skutečnosti je to další část komunikace tady. Poslala jsem vám taky tady tenhle snímek s občanem, který se to týká, jsem to s nima se všema probrala. Víceméně teda nikdo k tomu neměl žádnou připomínku, takže ještě čekám, jestli připomíná na té dvě nějakou připomínku k tomu. Je, prosím. Jestli můžu, já jsem si jenom uvědomila, že jsme se bavili i jako minulým období a takový, že co se týká silnic, nebo silnice, a tady něco se týká, že silnice hlavní na Třebovou, tak aby vedle chodníku, co je obecního, zůstalo obecní, aby to bylo nějaký ochranný pásmo, jako, protože nikdo neví do budoucna, co bude, jak se třeba bude upravovat silnice nebo chodníky, aby potom nevznikl problém, jako třeba má třebovat v Sušicích a podobně, že aby, pokud je to obecní, aby jo, ten pozemek noc, týká se to jako všech silničech komunikací, aby tam zůstal nějaký ochranný pás na inženýrské sítě, to je jedno, jestli na silnici nebo na inženýrské, ale myslím si, že ty silnice jsou tady úzký, na dopravě je, budou se cyklostezky, hledají se potom místa, kudy, jak, a takže jako, abyste se na tom, když to zarovnáváte, dívali, co je komunikací a ještě to začít znovu zvážili, aby to, co tam je, zůstalo obecní, protože když už to přejde do soukromího, potom, že jo, je vykupování nebo tohle, anebo prostě každý si chrání svůj dům proti něčemu, proti hluku, proti tomu, pak vysazují se teď hodně ploty živý, zavazí to třeba ve výhledu, jako, já nevím, spousta věcí, no, takže mě to tak napadlo, že jsme se o tom bavili víckrát, jako už předchozím, že... Takže dobro, vy tady říkáte, je to prostě, co se týká, ano, komunikací a to tak, když je to, jsou to pásy kolem komunikací, tak jako nechávat to na opravdu obci, aby to zůstalo obcí. Mm-hmm. Jo, samozřejmě, nevím, jak je širokánský pásy nebo tak, ale rozhodně tam nějaký metr.
Takže ale i kousky, jako jo, můžou vadit, protože nikdo neví prostě, co bude za pár let. Ale teďka jsou tady navržené pracuje 20 na 64 lomeno 70. A pak se dívá tady vlastně ještě nahoře 20 na 64 lomeno 75. To je vlastně taky, to je to naší místní. Tohle je státní silnice a je to u místní silnice. Se na to radši ještě na to podívat a jako zvážit tohleto. Tak to už takhle tady záleží na nás, že jo. Protože třeba, co je tam na Korbelku, tam se to vlastně už na to myslelo, tam se to vlastně, tam je už odstup udělaný, ale tady teda to máme opravdu podle plotů zaměřený, jak to vlastně v současné době teďka je. A tam to bude pokračovat, že jo, bude to pokračovat těch zaměřování. Určitě, prostě s tím, tím jako, nevím, no, považuji to jako bavili jsme, říkám se o tom víckrát, protože něco se třeba prodalo a potom se následně zjistilo, že to nebylo to pravý. Tak radši, aby to zůstalo takhle, no. Takže vaše další návrhy na osoby? Takže pokud ne, tak poslední ten návrh, že je teda ten, prostě s geodetama to ještě upravit a vlastně tady ty obecní kousky nechat obecními. Jsou to obecní kousky, které jsou ještě zaplacení, ano, co se týká kolem komunikací. Kolem komunikací, ano. Který ale nejsou zaplacení, nebo? Protože já nevím, jak to bude postupovat v případě, že teda opravdu tam ty ploty dneska jsou. No to tak už tam bude zbývkama, protože i když tam postupovali jako dobře, tak nikdo neříká, že to musí bourat, jako jo, ale aby to zůstalo se pro ten případ, že to bude potřeba. No tak, no. A v tom případě se to potom řeší pouze nájemní smlouvy, že prostě má občan v nájmu, pro nájmu vlastně část obecně pozadná, jako máme, tak jsme tady x, že máme tady více, co si pro nájmají lidi obecní, kousky obecní pozemků. Je to moje připomínka, můj návrh samozřejmě, je to, že záleží na ostatních, jak se na to dívají. Takže vaše názory další. Jo. No, já se budu držet potu teda. No, já opravdu nechal jsem říkala, že se budeme držet potu, no. Já si myslím, že směrem na Třebovou těch obecních pozemků moc není. Protože tam teda kromě asi tady Báčovýho, a to nevím, jak je to tam moc, jak to mají vaši moc zaplocený, ale to, co šlo směrem dolů, tak většinou to bylo v dobách hodně dávno minulých, většinou lidi uhnuli ze svého pozemku s plotem víc jak o metr jako směrem k domu a tam právě je teďka ten chodník, aby tam bylo to místo na ten chodník. A já jsem si trochu ptala na tohle zpozorovat. Ale prostě si byste tohle to odsunula třeba na příště, já myslím, že to nehoří a podívat se pak na tu linii, jaká je, aby... Já jsem teda těma geodetama konzultovala, ptala jsem se teda, jestli skutečně jdou podle těch plotů a všeho a i vlastně jako potom dál, jak to říkáme, tak mě říkali, že prostě šli přesně podle, jak tam, že narovuje ten živý plot, takže podle něho a opravdu až jako, že ten živý plot je k tomu té hranicí komunikace, co tady vlastně vidíte. A potom tam vzniká taková špička, která prostě úplně nezastracená a říkají tak tam, že to je ten plot je v pořádku, takže to toho našeho obecně nezasahuje. Tam, a když to je vlastně, jak byl u našeho vlastně roh plotu našeho a pak je chodník, tak ten chodník je teďka na, ještě na obecně, už na, to, na té státní, jako na té parcele, té silnice. No, ten chodník právě je součástí té silnice. Silnice, no. Jo. A to jsem říkala, že to by jsem právě ještě ty lety ještě pozvala, aby vlastně zaměřili ještě teď ten chodník. Ještě zvlášť, jako, no, právě, protože tím pádem se s ním nevřekl, protože by tam stejně obecně nezůstalo. A... No. Zůstalo a že je pokud ty mě vyměřil ten chodník, tak já můžu požádat... No ale chodník by byl jakoby v silnice. Ano, ano. A tím pádem já můžu požádat silnice o to, aby nám ten chodník předali ve metku, protože vlastně, že chodník vlastně je náš, ale parcela ne. Že? To je stejný případ, je vlastně tady od škole k parkovišti, co tady máme. To je stejný případ, tak já mám udělaný chodník, který je náš, ale nemáme ho na své parcele, že vlastně ten chodník jako prakticky neexistuje, to už tady vidíte, že jo. Takže si říká to ještě tady tohle bych s nima udělala a vlastně mám tam ještě jednu žádost, kdy vlastně přes naši parcelu vede příjezdová komunikace do domu, tak taky mě tam majitel požádal, jestli by si nemohli ten příjezd, pouze ten příjezd prostě odkoupit. A říkám, se můžeme potom dál pomluvit s tím. Tak, takže teda navrhněte spíš ještě to nechat prostě rozvážit. Ještě to pomoci na zvážení, jestli teda, když
abychom to nemusíme. Zase, jako na jednu stranu ano, na druhou stranu je to taky důležitější, jako taky za tím plotem, taky to někdy není. No, dohodli jsme se, že o plotě, ale tak mě to prostě napadlo. No, no, jasně, tak opravdu jsme o tom hovořili moc krát, jako i minulý volební období. A teď vlastně něco jsem si toho vyrobila, tak to jsem tady říkám. Tady třeba u sousedů je to něco jiného, že jo? Tam je prostě ten plot udělaný rovně a je to, ta hranice je zubatá. Takže tam je to takový opravdu zarovnání, ale teda v tomhle případě je to takový trošku jináč, no. Takže jestli to vydrží, tak to nechat prostě říkat, protože nejsme tady ani všichni, že jo? Takže teda tohle bychom nechali odložený. Skutečnosti. A potom teda to, co jsme teda schválili, ten návrh minule, tak jak jsem říkala, tak mi přišel teda dneska geometrický plán, teda. Co chce to? Abeceda, myslím, že jsme se tady s Jidolovou připravili dost podrobně a prostě teda návrhy na odpovědi těch kousků, částí pozemky, které by se to týkalo, Viktor poprosila teda. Takže jsem si to s tou zaznačenou rozdala. Takže to je odprodej pozemku. Já to přečtu tak, jak to tam je všechno. Takže záměr na odprodej. Měli bychom schválit záměr na odprodej pozemku parcela číslo 2164/64 o výměře 82 metrů čtverečních, 2164/66 o výměře 29 metrů čtverečních, 2164/65 o výměře 12 metrů čtverečních, 2164/67 o výměře 107 metrů čtverečních, 2164/68 o výměře 12 metrů čtverečních, 970/34 o výměře 15 metrů čtverečních, 970/36 o výměře 18 metrů čtverečních, 1939/32 o výměře 10 metrů čtverečních, 3254 o výměře 241 metrů čtverečních, 3285 o výměře 100 metrů čtverečních katastrální území Staré Město. A tady ty druhé parcely, ty jsou kde? Takže se tyto mapečky ještě. Takže když začala, no to už je, to už nechají zase, no třeba tady. Tak, to je to. No. Když začala paní Sejlova číst 970/34 a 36, to vidíte na tenhle, tady to jsou tady tyhle malé vodíky, to je v areálu mechanizačního střediska Staré Město. Tento. Vidíte, tak, to je jeden, potom je tam v polích směrem ke Třebařovu, tam vidíte takovýhle dvě dlouhý nudle. To jsou, já jsem to říkala o tom, co tady hodila minule, říkala jsem, že to ještě jednou prověřím. Já bych náhodou ty pozemky, co tady vlastně nabízíme prodeji, nebo bychom chtěli nabídnout prodeji, aby nebyly součástí nějaké cesty, aby jsme se neprodali část cesty. Takže tady jsem popsala vlastně, kdo je soused, jak to vychází, tak tady vlastně na tomhle taky by to ještě teoreticky šlo, protože vlastně máme, je to tady rozkouskovaný různýma vlastníkama. A další parcela je takovéhle úplně malinká, tady 1939/13, takovéhle malinký, možná tam úplně nevidíte. Tam jsme se minule už jednou dřív jsme se bavili o tom, že tam vlastně tu velkou parcelu 39 mám, že 28 to tady je, že ho nebudeme prodávat, takže tohle jenom je přitom, takže to si myslím, že to snad ani možná nemá smysl tady prodávat, když nechceme prodávat ten zbytek. Akorát teda na té stejné máte tady dole, takový malý bod, a to je teda taky v areálu, zase dole cihelny, a to je to vlastně to jediné, co je naše, tak to má to 10 metrů čtverečních, to vlastně nepotřebujeme, taky je to bývalý komín. Cihelný. A pak bych dala teda ještě z
jsme se bavili o parce 43-41, která je na Korbelku, a to je přesně to, co jsem říkala, co prověřím, že to opravdu je část naší cesty. Takže to prostě v žádném případě bych tam nebudu prodávat. To tam ani ty stejně říkala, já to jenom tady do toho doplňuji, že v tom návrhu není tady ten trojúhelníček. Ten malý, jak jsem říkala. Protože to je opravdu, jako by to navazuje na tu cestu, takže tam je zbytečně prodávat jako nějakou tady úplně nějakou dníku. A to tam se tam není taky. Tohle to tam to by bylo prostě opravdu to, které jsme udělali, to, co jsme přesně nechtěli. Takže to... Vy si teda souhlasíte, že teda, jak jsem říkala, ty dvě parce tam paní se jenom nečekla, protože ty teda... A pak teda to jsou ty záměry těch kluzků. Takže kdo souhlasíte teda se záměrem prodat uvedené pozemky, záměr na odprodej těchto pozemků, kdo je pro? Všichni? Další, která to má. Vlastně obrácení, máš druhý usnesení. To je koupě pozemku, to znamená, to jsou části pozemku, co by kupovala obec od vlastníků, vlastně soukromých. A to máš ty tady na tom. Tak si to napsala. Ne, já to nadepsaný mám, ale aby to měli. Ty jsou vlastně na základě toho vyhotoveného zaměření. Podle té skutečnosti. A jedná se o pozemky 2501 o výměře 63 metrů čtverečních, 141/3 o výměře 28 metrů čtverečních, 150/3 o výměře 50 metrů čtverečních, 150/4 o výměře 36 metrů čtverečních, 150/5 o výměře 18 metrů čtverečních, 150/6 o výměře 8 metrů čtverečních, 149/2 o výměře 11 metrů čtverečních, 2502 o výměře 10 metrů čtverečních, 146/2 o výměře 13 metrů čtverečních, v katastrálním území Staré Město v ceně 20 Kč za metr čtvereční, poplatky za převod platí kupující v poměrné části, protože tam pak dojde naopak ještě k prodeji pozemků od obce, takže tam se to rozpočítá prostě mezi to, co budou kupovat a mezi to, co nám prodá. Takže stihli jste registrovat ty parcely, co byly. Takže kdo souhlasí s tím, že bychom teda odkoupili ty parcelky uvedené, kdo je pro? Děkuji. A potom bych jenom chtěla, dostala jsem ústní žádost, abych přednesla. Je tady zájemce, který by si rád od obce koupil. Já jsem udělala tady nějaký snímky, jak to vidíte. Jestli si máte dát oficiální žádost, tak to je. Jedná se o pozemky na Korbelku. Máte tam vytmavený. Jsou to tři pozemky lesní a jeden pozemek trvalý trhlý porost. Vedla jsem vám tam i výměry, takže se ptá, jestli by zastupitelstvo bylo ochotno tyto pozemky občanům prodat. Ten trvalý drevní porost, to už je mě dělal lesy, ne? No, já jsem řekla, jako, protože ať si dělá. Takže teda... A tam je na prostě mají, nebo že obecně tak nějak moc neprodáváme. Já jsem to právě taky takhle natačovala, proto ta žádost byla jenom ústní. Jestli vůbec má smysl, takže sdělíme, že ne. Takže sdělíme, že vlastně obec. Souhlasíte teda s tím, že sdělíme, že vůbec nemá zájem prodávat pozemky obecní lesní. Dobře, to nebylo nechá hlasovat o tom. Potom obrácená žádost, tady se přišla, že nám nabízí pozemky
bychom chtěli. Jedná se o pozemky, pozemek Moravské Třebové. Od pošty dál končí chodník a potom se tam jedná o ten pozemek 40 na 57, 50 na 56 a 57. S tím, že vlastně část některé z těch pozemků by si majitel taky ještě odkoupil, že by nechal zpracovat geometrický plán, kde by teda to oddělení bylo, ale jednalo by se o část pozemku 40 na 57 a část pozemku 40 na 56. Zbytek teda, že by obci prodal. Upozorňuji teda, nebo mám vysvětlenou, přes tyto pozemky vede vlastně naše, částečně naše dešťová kanalizace. A plyn tam taky vede. A plyn. Dešťová kanalizace rozhodně vede v silnici. Vede po částečně jejich, vede po jejich. Nevede po jejich pozemku. Tak se podívej na tu mapečku, tam to vlastně na parcele 40 na 56 přechází do jejího. Tak to se vychází 40 na 50, ne, tam to není, ale přechází to do dvěch pozemků. A víceméně proto se dělala splašková v silnici, protože tam, no, ono to tak vede při té hraně, někdo zasahuje do něj, do toho zasahuje se ven. Ale plyn teda v tom samozřejmě vede. Takže další, které si teda má pracovat na geometrickém plánu, aby teda potom případně mohl dát žádost na kup, co se má k nebe zabývat, nebo investovat. Ale... Za cenu obvyklou? Upozorňovala jsem za cenu, ano, jak vždycky dala by 20 korun. Tak. Takže jak velkou část chce obci prodat, jak je to široký? To, co by nám chtěl prodat? A chtěl by prodat, jak má vjezd do domu, tak od domu, ten vjezd, jako by se nechal odtělit, jsem pochopila, od vjezdu učkme dolů. Od vjezdu dolů. Ty části, že by si chtěl nechat ve vlastnictví. Takže mě dobře, jak se doplovně toho pozemku, vždycky tak půlku těch dvou pozemků, že by si nechal, tenhle celé vyprodal, až potať. A teď vlastně tenhle by se vyprodal ještě. To nevím, no, to se neuměřovalo. A přišlo taky taková těsná. Takže další teda, a tady tohle asi. To máš ještě také, jestli to teď... No a jestli vlastně teda jako říct, musím má to pracovat, nebo to úplně nechat. No ne, tak si toho dobrý hrát teda zamaluje, co si z toho chce nechat, no, a co to toho vytomu, a potom by jsem to mohla trošku odměřit. Ať se to nechává. Dobře, dobře. No, že tak všechno. Dobrá, takže tohle teda nic, to si podnovím, že to tam tady by se všichni zkusit, bude trošku přesnější. Dalším bodem teda potom máme žádosti, kde teda jsme dostali žádost o pronájem Bystra v sportovním areálu, kde nám zájemce nabízí nájemné ve výši 605 korun a za energie 2000. Myslím, že podmínkou naší výzvy je přiložený živnostenský list, tak ten nám zájemce doložil, že teda ho vlastní. Takže teď je na nás, jestli teda chceme pronajmout, nechceme pronajmout, pokud bychom chtěli poslala se vám smlouvu o nájemnový prostor, která teda platila s předchozím nájemcem. Můžu se podívat na ten živnostenský list. Jsme tam měli jakou docenu předtím? Tuhle stejnou. Právě, že přišla tato televize, tam byla vypadná psa. Co má to ani dostali do města? Přítelky ne. Tím, že bychom teda pronajali provozování Bystra zájemci, řeknu panu Michal Valenta z Olomouce. Kdo je pro? A ještě se zeptáme, jak dlouho mu to pronajme?
Potom se, případně, jestli ho schválíme, tak ve smlouvě potom se opravuje. Asi můžeme schválit. Takže, kdo je pro? Všichni. Další budeme teda potom je smlouva o nájmu nebytových prostor teda s panem zájemcem, kde teda máme, my v té smlouvě jsme měli, nájem se sjednává nebo na určitou. Takže to je doba. Můžu se mě změnit. Máme tam, tam podmínky, vlastně, podmínky výpovědi jsou tam výpovědi, že jo, takže případně, no. A je tam jednoměsíční výpovědní lhůta, no. Výpovědní doba jednoměsíční, a to činá, takže to je klasický. Já jsem tam teda v tom, nechal jsem tam všechno, který škrtla pouze v bodě 9.2, kdy vlastně ten byl úplně striktně kvůli tomu monitorování té doby udržitelnosti. Já si myslím, že taky nás tam, ale musím ještě tak se zajímat, jak se tam bude vlastně udělat a nevydělávat. Takže pokud souhlasíte se smlouvou o nájmu nebytových prostor, upřesněla bych teda od doby od 1.7.2016. A ještě bych teda jsem si říkala, že bych teda si dovolila navrhnout, že bych sem tu cenu třeba, už bych to nedělala na nájem a energii, já si myslím, že to taky jsme vlastně měli kvůli té udržitelnosti programu, a dala bych to jenom jednou částkou, že se nájem sjednává ve výši 2600 Kč. A nedělala bych to, jestli je to na nájem, a vedle jste se na energii. Bude vám to dělat jako v účetnictví. Proč? Budeme mít plný příjem z nájmu. Tohle opravdu bylo udělané takhle proto, že byla udržitelná projektu a tam jsme si nesměli říct dobu teda cenu za nájem. My jsme si mohli říct cenu za energie, proto jsme s toho teď měli rovnali. Pak požádá o úlevu na nájmu na 50%, jak předchozí nájemce, a budeme mu doplácet energie. Jako proč? No proč mu budeme pak doplácet energie? No ale jako, proč bychom měli to jako schovat? No protože to bude mít jako nájem celou částku, že jo? No tak jako to, proč bych měla schovat jako nějakou úlevu? To mi jako není jako jasný. No tak nečasnou jsme taky schválili úlevu přece. No tak jako to byla naše věc, jsem to schválila. No tak a pak za pět let dojde do toho někdo jiný. Já bych to nechala rozdělený na energie a nájem. No tak si požádají úlevu 50% energie a nájem. Poučení z předešlýho. Nebo my si můžeme případně, pokud bychom chtěli, řekněme, někomu ulevit, tak si můžeme přece taky říct, ne? Vyšší, nemusíme přispět na to, co on si žádá. Máte nebo... Tak tam jako opravdu nás už sočetně hlediska jedno. Přesně tak, protože tam, on tam nemá zmířát, že jo? Tak. Že my můžeme potom tu cenu jako chtět po něm víc třeba. Nebo brala bych to, jako jak říkáte, si dovolí spíš, když je tam ta smlouva, že jo. Brala bych to, jak to říkáte, kdyby tam byl měřák, jak na vodu na elektřinu, tak bych jela energii podle skutečnosti a nájemně. Ale nevím, máme se účetní, tak jako tady to bylo všecko, co nevím. Tak vlastně to teď nedokážu, to myslím si, že se o nic nejedná, ale... To je to stejné, když máme nájem zpsaná restaurace. I když tam mají vlastní měřáky, tam to jde, tam si vlastně platí skutečnosti. Já si myslím, že jste to stavili, když si uděláte, protože jsme mluví, jako moc navrhuje 2605, tak to zachovat a jestli to bude v sumě a někde dole, jestli to jedná o tyhle dvě částky nebo ne. No, my jsme to máme rozdělit ještě, že tam to máme za ty energie a máme zvlášť nájem. A už to bylo úplně nevím, to nečeho. No tak to necháme rozdělení. Tady to bylo jedno, ale z toho výsledku, tak to necháme rozdělení a bude to, tak je to jedno, ten 2016. On to tak i nabízí. On nabízí, tak já nevím, tak já bych to tak nechala. Tak ono to takhle bylo v té výzře, no, tak pak nějak stejně. No, tak co řešíme, my vám necháme. Jako pořád je to stejná částka. Přesně. Takže já takže teda mám, co je 2000 a co je 600, abych to nepochopila. 2000 jsou energie a 605 navrhujete. 600 nabídí 605, tak jako přesně tak, jak to má. Je nájem, no. Říkáte.
Dobře, takže teda v tom případě ve smlouvě online rodinného stravovacího centra nic jiného se měnit nebude. Souhlasíte si s návrhem, co jsem předložila? Doplníme část tyhle nabídky. Kdo je pro? Pak jsem teda byla oslovena opět. Minule jsme tady řešili, byl tady obyvatel Radišova s tím, že mu vlastně kolem domu teče dešťová voda, a že by prostě nás žádal, aby jsme s ní něco udělali. Tak byl za mnou prostě znova, že by rád teda, aby jsme skutečně zamezili stékání vody z pozemku, který je nad jeho domem, a aby jsme navrhovali, aby jsme udělali přes místní komunikaci takový ten žlábek, který by tu vodu převáděl. Můžu ještě zeptat, či je ten pozemek nad tu naší komunikací? Náš. Je náš, jo. Komunikace nad tím je kousek našeho pozemku a potom teda tady tam pole a to už teda naše není. No tak to myslím, no, pole. No, vlastně. Není naše. To není naše. Není naše. No, tak teď za tím majitelem pole taky. Já jsem mu to říkala taky a on mě řekl, že tam se, no, vysmáli. Vlastně se mu vysmál, tak jsem říkal, to je úžasný. Tak se prostě přijde na obec, ne. Že jo. A to, oni ale právě, oni zase právě sugerovali do toho, že vlastně on jde za námi proto, protože kolem jeho domu vede naše místní komunikace a stíká to z našeho pozemku k němu. Tak proto jde za náma. Já jsem teda mluvila se zástupcem zase družstva, požádala jsem mu, aby teda tam se na to zaměřili, aby tam prostě tu příkopu prohloubil, aby se tam vlastně něco udělalo, aby tam, on tam teda nestíkala z toho pole na ten jeho dům, na tu jeho pozemky. A slibil mi, že teda ano, říkal, zatím se nedostalo, ale že to vlastně se teda pořeší. Pán mi teda navrhoval, aby jsme přes naši komunikaci udělali takový tu stroužku, tu rýbu takovou, aby ta voda se odvedla. Jsem říkal, kam ji odvedeme? Říkám zase někomu jinému do pozemku, aby zase někdo jiný na nás potom přišel, že mu tam tu voda odvádíme. A on říkal, ne, to vadit nebude. Jsem říkal, ano, do té doby to bylo začatý, že jo. Který místo nejde? Je to bývalý zámečníkovo. A to je tam, jak jsem to říkala. To je horní cesty tady někde. Tak. Tam je zrovna prostě taková, že taková dolina, že jo, no, tak. Tak on prostě mě říkal, že prostě ta voda z našeho pozemku mu ničí jeho majetek, že tam má dřevěný plot a že prostě díky tomu ten plot si nemůže ani opravit, protože je neustále zastříkaný batem. Tak prostě jako mě důrazně žádá, aby jsme teda něco s tím udělali a něco s tím prostě povedli. Důrazně. Takže souhlasíte s čím nebo navrhujete, co? Kanálek? No, teď posledně přece jsme tady jednali o tom, že tam vlastními silami prohloubíme tu příkopu a svedeme ty vody tak, aby z toho pole stekly do té příkopy a odtíkaly tou příkopou. A souhlasil s tím. Nic tady na to neříkal, souhlasil s tím. A co tomu vadí, aby se ta příkopa tam prohloubila? Nevadí tomu nic, ale on už mě teďka říkal, že nevěří tomu, že ta příkopa, to prohloubení příkopy tady tohle vyřeší. A já říkám, teď jsme se rozhodovali, když jste to slyšel. Můžeme tohle zkusit udělat, a když ne, tak opravdu, ale to řešit, ta voda jde od někoho, že ho někdo pouští. No, problém je tam, že v tom místě, kde ta příkopa kdysi byla, to ten pán, který ho nebudeme jmenovat, zavezl a udělal si tam takový pěkný plácek a posezení. A přes ten plácek teče ta voda na tu cestu a z té cesty na tu jeho nemovitost. No, teče kousíček bokem, ale teče úplně přes ten plácek, ale teče bokem. Že jo. A tu příkopu jsme tam za mě dělali za pomocí družstva. A oni se asi zavorali, tak to nevím, jak to tam teďka vypadalo, jestli zarostla, ale ta příkopa tam byla. No. Já jsem to právě říkala, protože jsem se domluvila, že by prostě zase prostě prohloubili a obnovili, ale on právě poukazuje i na to, že vlastně najíždí na to pole a najíždí prostě příkopu. A tady těmahle kolema, co oni mají, takže prostě tu cestu, tu příkopu srovnává. Říkám, takže říkám... Tak to je, že já si teda zpraví tu příkopu. Přesně tak, no, přesně tak. Takže říkám, tak to jsou vlastně si domluvená s tím, že vlastně teda to se budeme spolu podívat. Ale dobře teda, takže aby to bylo v zápise, když žádala teda občan, teda, že by teda chtěla, aby to tam bylo, takže bych dala teda hlasovat o tom, že teda vlastně zkusíme teda, nebo v
první krok uděláme tím, že bychom obnovili, prohloubili příkopu a druhým krokem, teda, že bychom se tomu případně teda zaměřili nebo zabývali, jestli tam ten příkopek udělat nebo ne. Já ještě jenom dodám, že jsem mu říkala, že se teda divím, že když tam bydlí a má vlastně takovou tu mezičku nad tím a pak jde právě to pole, proč něco neudělá sám proto, aby ta voda mu vlastně do toho taky nevolila, co to prostě tam udrží nějakou tu jarka podvede. A on říkal, že to by musel dělat pořád. Takže jde na věc. Takže proto se ona udělá nic, ale nemusela. Takže dávám hlasovat o tom, co jsem řekla, že bychom teda teď nechli prohloubit. Upravit příkopku, obnovit a prohloubit, ano. A potom teda bychom případně teda postupovali další kroky. Kdo je pro? Všichni. A obnovíme, prohloubíme za přispění a brany. Tak. No, ty jsem řekla teda požádal na ten. A budu, jak to říkáš, říct teda, že je to teda bylo vyznačení častější. Dalším teda potom se dostáváme do bodu informace, kde teda mám informace o postupu poplatku za odvodečky z kamenných povrchů aeroklubu, kdy teda jsem oznámila advokátní kanceláři náš minulý rozhodnutí, že nebudeme to dál pokračovat, takže teda budeme chtít po aeroklubu, aby nám teda zaplatili poplatky, jak jsme říkali, za rok 2012 a 2013 ve výši 10 000 plus daň a za rok 2014 a 2015 ve výši 15 000 plus daň a za rok 2016 poměrnou část do konce dubna, kdy si udělali zasakování. Toto teda bylo splněno, faktury jsou vystaveny a předané na aeroklub. Takže čekáme uhradu. Že jsem teda požádala, aby nám to potvrdili převzetí a odsouhlasení těchto faktur. Takže informace. Dále teda jsem chtěla informovat, že dneska přišel pán, který nám oznámil, že ve Třebové bude v době od 11. července do 25. července uzavřena ulice Lančkounská, část ulice Lančkounské, a bude objízdná trasa pro osobní automobily a autobusy, ale pro nákladní auta bude objízdná trasa zase přes Státní, přes Jindřichov a Staré Město. Týkalo by se to těch aut, které vyjeli směrem na Trychnov, Lančkoron, Třebařov. Takže pouze informace, teda, že bude částečná uzavěrka této silnice a zase nákladě, jaký teda popíšu, tady přesně vás v době od 11. července do 25. července. A je to část ulice Lanštronské od ulice Josefská po ulici Sluneční. Že autobusy a osobní auta budou moct objíždět právě po ulici 9. května a to Sluneční budou objíždět zase na stavě Lanštronskou a budou to tam řízené na semafory. Takže tolik a potom teda bych ještě chtěla na závěr teda pozvat všechny přítomné zastupitelé na oslavy 700 let obce Petrušova, který se koná 2. července o 14 hodin. Zahájení by mělo být v areálu mysliveckého spolku v Petrušově. Ten program takový jednoduchý, opravdu jako Petrušováci víceméně si to jakoby tak jak si požádali o to sami a berou to spíš jako takovéto setkání si těch bývalých obyvatel, rodáků s těma současnými a píše, nebo chcou tady udělali procházku Petrušovem se vzpomínkou na starý Petrušov a objevování nového. Sama teda budu zvědavá, co objeví. My jsme teda objevili na doporučení teda do Petrušováku na jednom parcele, na jedné parcele se kříž, který byl zarostlý teda totálně vegetací, tak jsme ho trochu obnažili, očistili, ale ten kříž teda opravdu je, ten finální křížek je pěkný, moc pěkný, ale ta část pod ním už je dost taková vymletá vody, je to z pískovce, takže prostě ten pískovec prostě se od to, že z toho vymývá. Takže tam uvidíme, zkusím, jestli teda by to se na to dotala nějaká dotace dala prostě získat a prostě tady ten křížek, který by tak postavit. Protože říkám teda opravdu do letošního roku snad jsem nevěděla, že něco takového tam opravdu existuje teda. Takže to bych měla snad já všechno. Ještě vlastně jsem si tady dala jenom informaci, že teda se nám neposlala obecně závaznou vyhlášku v systému zhromažďování sběru
z komunálních odpadů. Myslím si, že jak to říkáte, nic se nestane, když to prostě necháme na příští zastupitelstvo. Takže vám potom pošlu a dám. Ještě jsem si myslím, že něco chtěla paní. Rychlostní tepadlo. Byl tady se občan jeden náš, který je z nás už, měli jsme se o tom bavili, o těch rychlostních tabulích tady v obci směrem Třebové, žádá opravdu, aby jsme tam tu ceduli dali. My jsme se měli o tom bavili, jestli teda jo nebo ne, ale pak jsme to zamluvili a vlastně jsme se o tom jsme to moc nehlasovali. Díval jsem se do zápisu, měli jsme tam napsáno, že vlastně do 100 tisíc byl návrh prostě něco takové pořídit. Jak jsem se vám říkala já, zjišťovala jsem, že ta tabule jedna, aby měla jakýsi trochu rozsah, aby tam třeba aspoň psala to zpomal, aby měla stát kolem 60 tisíc. Tak si myslím, že 100 tisíc na dvě tabule je málo, tak by se třeba opravdu neudělat kompromis a nedat třeba aspoň k jednoho té Třebové. Co myslím pro váš názor teda? Ty to otázka, jestli ne, to třeba vlastně na faru, ale... No, proto já říkám, nebo... ten kompromis. Je to neskoro... Jako já jsem to, jako byla jsem to i na, když jsme měli sezení se starostama, ptala jsem se, jako, protože mají zkušenosti, co oni na to říkají a i starostové, kteří ty cedule mají v obcích, tak vlastně říkají, že to jsou prostě vyhozené peníze, že prostě tady tyhle dasány stejně, tak ta tabule jim jako vlastně nezastaví, že to prostě není, jak to někdo říká, zeď. Já jsem říkala, to vím, ale zase nechci poslouchat, že prostě pro občany nic neděláme, když přijdou s nějakou žádostí, že jo, tak nevím. No. Říkám, nechám to opravdu. No, jestli můžu zase já, tak právě taky se, jak je ve Třebovi, že je instalovaný ten radar, tak to sleduju. A je pravda, že teda drtivá většina jezdí tam pomalu a ti, co jsou trénovaní, ti kluci, kteří jezdí těma autama, jedou stejně rychle, nezastaví je nic. A myslím si teda, že všichni, co mají řidičák, tak jako udělali autoškolu, všichni se mají řídit zákonem, jako a prostě, jestli si chce zkontrolovat rychlost, jenom kouknutím na tabuli, na to má tachometr. A bavíme se teda, není to tolik peněz, to nebo 120 tisíc, ale tady je plynová připojka, že nevíme, vodovodní řady takový, tak si myslím, že to je dost peněz. A jako nelíbí se mně tohleto osobně, protože opravdu ty lidi, kteří jezdí rychle, tak jezdit budou. Je to i pro chodce, že si zvyknou, že třeba budou jezdit pomalejce, nebudou dávat takový pozor. Je to, nevím, no, nemyslím si, že to řeší, že to něco vyřeší prostě. Chvilku možná, jo, že ti, co to neznají nebo nevědí, tak trošku zpomalej a ti, co jezdí, jako znají ty cesty, tak jako... Stejně frče. A když si vezmete, jako kolik třeba bylo, nevím, havárií tady ve starém městě, jako u nějakých to, takže tady nebylo tolik, co na tom úseku za starým městem do Třeboga, z těch smrťáků. No, protože od školky k poště každý plot několikrát rozřízkovaný, když jsem tam vyrůstal, tak to bylo co chvíle, jako jo, ale... Tím zase, no to je to, tím, ale že ty havárky jako, jsou to, i v té myslím, obci, že no. Stejně jako tomu nezabrání. A i od školky jsou... Vlastně, dobře, odlišku pojďte dokončit zatáčku. No, odlišku tam, říkám, by bylo spíš ten živej plot, na to teda taky si mě tady občané hodně, hodně stěžují teda, no. Takže bych apelovala, jestli by ten plot nemohl aspoň být dost přestřižen. Když se hovoří, že sousedí na polovinu, tak já klidně taky, já ho mám na kluku, ale... No, ale říkám, jako když já žiju, jezdím ze spodu vrchem, tak spodem, tak jako prostě výhled přes ten plot. Prostě tam jsou, v každé bodě jsou, je mrtvý místo a je to prostě šílený, jako tam je to. Tam už to, jak říkáte, já musím kvůli, protože hra neřidič. Stojím, dívám se a čekám, jestli to vyjede nebo nevěde. Je to o hledu plnosti a o morálce a to prostě v dnešní době jako je, bohužel jako je to je, že jo. Takže říkám, vyjadřuju města. Takže já bych si teda dopovědět ty tabule, teda? Chtěl jsem říct ty tabule. Ale já ještě bych dopověděla, že jsem zkoušela na odboru dopravy se bavit i třeba o tom, že bychom tam udělali v tom místě někde v retarde, aby teda opravdu ty autary by to zastavilo a říkali mě, nechtějte to, by vás ti občany, by vás prostě uhlušili. Říkali jedna teda, že by nám to asi nikdo nepovolil na státní silnici, jako tady v těch místech, ale potom říkali ani z toho praktického hlediska, že už mají ty zkušenosti, že to prostě vůbec nedělá dobrotu a říkali a hlavně ty nákladní auta, že by tam ten lidem prostě udělali z toho života pekl.
Takže říkám, to je další varianta. Pak jsme tady vlastně měli tu variantu, že by se tam nějaké ty semafory dali, který vlastně, když jede, dojíždí do obce nebo za tabulou a měl by víc než 50, tak se mu rozhodne červená, pokud sníží rychlost zelená. To jsem se ptala taky, tak tady tenhle styl nebo semaforu je zakázaný, nesmí se používat. Takže to jsme, říkám, použijte nám to na způsobě. Nic variant zatím byla nebo. Tam by asi prostě tabulí a nebo ne, jo. Takže no, dám teda hlasovat o tom, jestli teda umístit tu tabulí jednu a tam. Jednu a ke třeba dvě. Můžu zkusit jednu, jestli se osvědčí, můžu přidat druhou. No, asi tak. Takže no, zase od Třebářova je to u školy, že tam přechod. Tak je to síla, že? No, to je v obojí hrubý, no. Takže dáme hlasovat teda. Kdo je pro, aby jsme koupili teda jednu rychlostní tabuli, kterou by jsme umístili s tím potřebovém? Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže paní Citrová se zdržela, jedna proti, Řezničková se zdržela, ostatní byli pro. Takže si myslím, že to asi necháme opět. A potom ještě říkám, mám připravenou výzvu na to technické zázemí, ale říkám, byla bych ráda, kdyby jsme tady tohle ještě jednou probrali předtím na pracovní schůzce, než to probíhá, nechat tady odsouhlasit. A vzhledem k tomu, že vlastně teda nebyl vybraný žádný zhotovitel na tu komunikaci do té lokality starý město, tak předpokládám, že bude asi mimořádné zastupitelstvo. Takže mě takhle upozorním, že to prostě jak to teda potom... Já jsem byl prostě žádat o doplnění, nebo to bylo úplně schozené? Ano, budou žádat o doplnění informací, protože že projekt byl udělaný na celou komunikaci a vlastně ta výzva byla na to, že by se zpracovala jenom zhotovila ta dočasná. A jako někteří ti, co nabízeli, tak to prostě nějak nepochopili a prostě nacenili to rozpočtu. A nevím, co tam ještě bylo dál. Ani jeden chlap, co tady byl v komisi, tady není třeba na potřebu to vidět. Takže pokud teda, dala bych teda teďka prostor pro diskusi, jestli něco do diskuze, prosím. Já jsem se chtěl zeptat na tu dotaci na to dětské hřiště, jak jsme se tady bavili. Já jsem teda mluvila s tím pánem, jak jsme se o tom bavili a on mi říkal opravdu, že pokud nebudu mít nějaké konkrétní požadavky a věci, co bych s tím chtěla, tak jako... Kunčině, mám pocit, v Kunčině, že už hřiště dělali a myslím 5% spoluúčast, takže zase bych řekl poměrně zajímavý s tím, že a ten pán funguje tak, že... To dělali kde teďka? To já nevím přesně, ale myslím, že to budu teda si tam používat, nevím, jestli ve škole nebo... No, ve škole. Já jsem se teda říkala, jestli bychom se nemohli nějak společně spojit, já už jsem teda s tím pánem potom jakoby nemohla. Říkala, že musí být ta prvotina, když jsem jakoby od obecního potřeba. A pak jsem se bavila s panem Čtejovskou, jakoby v Končině a společně to po mateřské školce, teďka máme to setkávání. A ona mi říkala, že to tak jakoby požádali, že všechny ty obecní jakoby hřiště, co tam mají, takže to mají v rámci toho, který obnova venkova. Ale to, že se teda zdá, že žádali 2016 a bude se jich dělat v mateřské školce. A tady ta dotace je vyhlášena 2017. Takže potom jakoby... A je to... A dobře jste, že jsi hla žádat? Já jsem se na to. Ale teďka 2016 žádalo do UNR. Aha, takže to no. Teoreticky měl být stav stejný. Teoreticky, na 27. To nevím. No tak to potom je. Ale já říkala, že bych třeba se s tím smíla, jestli bychom si nějak mohli, takže jsme to udělali s odborníčím, jenom bylo jako by si společně takhle, ale že... Pánovi s pánem bych se kontaktovala s tím, že bych se přímo pozvala. Ano, že bych ho pozval, protože on mi říkal, že to prvotní, že teda by mělo být s pánem, ale že klidně tam u toho můžeme být my a potom, že on by potřeboval pracovat od nás jako by
nějakou výtvarnou práci a takové věci, jakoby, které se pak podávají k té žádosti. Takže by to bylo něco podobného, jsme žádali o lidské dotace na ty sociálky, takové taky zapíhodlo, že? Dobře, no, to je jako dětské hřiště nebo školní hřiště? Ne, je to jako dětské hřiště, které může být ve školní zahradě. Ale mě přístupný? Může být i veřejně přístupný. Kdyby se potom muselo, kdyby bylo veřejně přístupný, tak by se muselo jakoby udělat, ale on říká, že i když jsme, musíte byla podmínka, že musíme být na 1000 obyvatel, protože to může bylo do toho telefonu. A když jsem se bavila o tom, že jakoby, by to teda bylo ve školku, takže to není vůbec problém, by to je řizovatel nám je obec. Takže na školce na zahradě, když jste chtěli, protože tam žádná hřiště. Tam je vás podle toho, protože všechno bylo tak zemědělé. To zúčastně se žádalo. Já se teda ptám, jestli veřejně o školkovi, protože v podstatě, jako aby bylo volně přístupné hřiště, jo? A vím, že je to dneska skoro, ale jako mělo by být, jo? Protože to pak chybí, to člověk žil tím časem a tím srovnáním vidí, že to chybí. Je to pravda, třeba v tom Rychnově je to krásný, funguje to, že jezdí tam lidi rádi. Jo. Jako my jsme třeba tady zkoušeli na ten náš dětský kulturní sportovní areál, jako jsi taky zkoušela a jako s těma dopadovýma plochama se tam vlastně ničím nevedeme. My jsme musíme všechno, co tam máme, zrušit a potom teda, jako, teda něco zkusit vymyslet. Teda, no. Myslím, že potom, že by se zrušilo to jedno pískoviště, jak teoreticky by se tam, ale bylo to něco malého prostě, něco malého, ale zase to bychom tam potřebovali, protože tam je ta stěna, ale pro malé děti tam nic není. Tam je jedno pískoviště a ty terasy. Ale prostě ta plocha je docela dost velká, ale třeba by šel se tam nějaký ten kolotoč, nebo to by se tam jako mohlo vejít, protože ty pískoviště jsou zbytečné. Ale já si myslím, že tam je vyšší ta skluzavka, protože mě přijde dětko se v tomhle nejde zvyšovat. Ten prostě potřebuje větší prostor. No. Opravdu možná, kdyby nebylo špatně třeba sednout, jsem měla trochu to zvážit, tak jsem si chceme se teda tohle přehodnotit. Ale se teda potom jsme zase u toho, u těch peněz, jo, za tyhle prvky, protože to jsou prostě potom astronomické částky. Tak pokud to jde takhle se podpořit, tak je to super. Tak, pak už jo. Takže někdo ještě další, pokud? Pokud ne, teda, tak bych vám teda děkovala za účast a ještě jste tady zase teda končím. Děkuji, já jsem